Absolvoval obor činoherní herectví na Divadelní akademii múzických umění v Praze. 1951. Po studiích působil v oblastních divadlech v Liberci, Gottwaldově a v Pražském divadle Jiřího Wolkera. Od roku 1967 byl členem souboru činohry divadla J.K. Pila v Plzni. Plzeňskému divadlu zůstal věrný, až na krátkou přestávku, do konce svého života. Gross se podruhé oženil s Marií Teklovou, tehdejší režisérkou Plzeňského studia Československého rozhlasu. Sňatek přinesl ještě nevlastní dceru Alexandru. Z prvního manželství M. Teklové s Karlem Texlem, herectví se nevěnoval pouze na divadelních prknech, ale také za mikrofonem v ČS. Rozhlasu. Mezi jeho významné divadelní role patřil Karel I.V. ve Šmahelově cestě Karla I.V. do Francie nebo role starce v Radově Lidožroutce. Stvárnil také množství dramatických postav v rozhlasových hrách. Za zmínku stojí Dostojevského Idiot v roli Rogozina nebo soudce v Roseho 12 rozhněvaných mužích. Na filmovém plátně se objevil v akčním snímku Atrakce švédského zájezdu, role psychiatra, a ve Steindlerově komedii Vrať se do hrobu. Jako gymnaziální profesor, epizodní roli stvárnil v televizním seriálu Dobrodružství kriminalistiky. Na začátku 70. let se postavil za režiséra Jana Papeže, který musel odejít z plzeňského divadla, neboť tehdejší normalizační vedení vidělo v jeho tvorbě kritiku režimu. Gross byl za svůj statečný postoj z divadla propuštěn a od roku 1970 pracoval jako řidič tramvaje. Jako herec nastoupil v roce 1972 do Chebského divadla. V roce 1974 dostal svolení vrátit se zpět do Plzně. V plzeňském divadle zůstal až do své smrti v roce 1994. Na začátku roku 1994 se jeho zdravotní stav zhoršil. V dubnu prodělal infarkt a na divadelní prkna se již nevrátil. Jan Gross zemřel na rakovinu plic ve fakultní nemocnici v Plzni.